Dobrý večer, pánové, pojďte se mnou ven, jo? Jo. Tady k tomu plotu pojďte, jo? Občanský? Občanské plotu. Jak se opačí? Já mám tady i kartičku, my tady děláme. Jo, super. 23:30, prosím, jsou to oni? Dobrý den. Haló. Haló. Nechybí vám náhodou něco? Prosím? Podívejte se, jestli máte u své všechny věci. No, škoda nějak, já. Pojďte kousiček, pojďte chvilku se mnou ven, vyřešíme to venku. Vám pomůžu. Já jsem něco ztratil. No, právě. Tak, já vám pomůžu. Prosím tě, zkontaktuj se s tím dohledem. Máme toho pána, toho okradeného, on mezi tím nastoupil taky do šaliny, tak jsme ho vytáhli ven, on je teda na plném stavu. Máme i ty dvě osoby, co tady odpovídají popisu a údajně dle tvrzení tady těch dalších dvou bezdomovců, co jsou v šalině, tak ho měli nějakým způsobem tady okrást s tím, že mu měli vypadnout nějaký peníze a měli je sebrat ti dva. Zkus se zeptat toho dohledu, jestli teda mu nějak šacovali přímo ty kapsy nebo jak, co on viděl. Jo, takže podle tebe teda ten muž ty věci, co mu měl být odcizený, měl teda při sobě. Si tady k tomu pánovi přisedli, jo, stačí se s ním nějakým způsobem bavit. A potom v jedné chvíli mu z ruky vytrhli peněženku, ta spadla na zem, vy jste to potvrdili, jo, že viděli, jak ho obrali, že mu tady vyskubli prostě tu peněženku z ruky, jo, a sebrali nějaký peníze, co spadly na zem.